Mě strašně baví to závodění tohohle typu, že člověk závodí proti sobě, proti přírodě a že tam jsou i ty lidi kolem. Tohle směs mě na tom strašně přitahuje. A že si tam člověk jako může hrábnout jako v tom směru, který já mám rád, na tu vytrvalost, ne na nějakou maximální sílu a intenzitu. To už nějak příznivec nejsem. Musíš se do těchto závodů nějakým způsobem, jako řekněme, motivovat, nebo to je něco, co jde úplně samospádem? Ale jako mojí motivací je ten zážitek z toho závodu nejvíc.